Čau, 15. srpna pondělí, bude 8 už, večer, 8 večer, 8. A já jsem se po dlouhé době rozhodl, nebo spíš jsem k tomu byl dotlačen, protože potřebujeme, aby to vypadlo. Že opravím tu feldu, co tady máme, hned tady před tou dílnou, ta červená chudinka na špalíkách. Já potřebuji, aby to vypadlo. Za prvý potřebuji, aby to jezdilo, aby to byl takový jako náhradní vůz, kdyby se někomu z nás posralo, jako, znepojízdilo vozidlo. Stejně jako právě se teď stalo, jak se nabourala ta modrá felda, která je jako náhradní vozidlo za tu druhou červenou, co máme, za tu Safelineu, která stojí zase nedodělaná u té druhé dílny, protože ta Safelinea, ta je to auto mýho kolegy, našeho nejoblíbenějšího, a já jsem, protože jsem ji nestihl dodělat, tak jsem mu místo toho dal tu modrou, ten kombík, ten naboural, a teď není další náhradní vozidlo. A my potřebujeme, aby bylo náhradní vozidlo i pro nás, kdyby někomu z nás se něco stalo s autem, tak prostě, aby tady stálo auto připravený totálně na start. A to se teď nekoná, protože máme dvě auta na špalíkách. Takže tohle auto na špalíkách včera. Já jsem včera udělal přímo mistrovský počin. Mistrovský počin minimálně na medaily z rally. Vyměnil jsem ty brzdové trubky. Odpředu až dozadu. V obě dvě ty trubky, co jdou na zadní nápravu. Strašná práce. Zase mi to připomnělo, když jsem kdysi ještě dělal v servisu. Tam se takhle věc dělali normálně. Je to hrozný. Hrozný je to, protože ty brzdové trubky na ten zadek. Normální auta, tam jde jedna. Máme nějaký zátěžák, blabla, a jenom u zadní nápravy je to rozvedený do obou kol. Tady zátěžák není vůbec, tady vedou od předku z pumpy dvě trubky, jedna na pravý, jedna na levý kolo. A v originále, když se to auto staví ve fabrice, tak ty brzdové trubky, které jsou v kuse, tam jdou vlastně mezi prvníma věcma. Jdou tam, ty brzdové trubky se tam dávají v době, když ještě v tom autě nejsou. Ani přední náprava, ani zadní náprava, ani motor, ani nádrž. Prostě nic, co by tam překážu, tak se tam nacvakávají ty trubky. Takže když je teď máte vyměnit a máte je všude promotat, obzvlášť pod přední nápravou, tam je taková mezírka mezi kaslí a nápravou. Hrozný. V podstatě vy tu trubku koupíte navohybanou, tak jak má být, ale to je vám úplně k ničemu. Kdyby se vám prodali rovnou, tak je vám to vlastně úplně jedno, protože abyste ji protahli, tak stejně musíte 8x vohnout a narovnat. Takže nakonec pod tím autem, když se pojáte, tak je to hnus křivej, když se to snažíte nějak jako srovnat a navohyba, stejně to nevohnete tak, jak to bylo z fabriky, takže to není hezký, ale máme nový trubky. A taky jsem si všiml, že ty trubky jsou měděný, což mě překvapilo. Ty trubky jsou měděný, mají na sobě nějakou stříbrnou vrstvu, já nevím, jestli nějaký pozink nebo nevím, a teprve na té stříbrné vrstvě jsou natřený takovou hnusnou kaki barvou, káko barvou. Takže já jsem mi samozřejmě vorval jak samici ty trubky, než jsem je protahal, takže ty zelené barvy tam zas tak moc nezbylo, ale to je nám jedno, když je to měď s nějakou povrchovou úpravou, tak je to pecka, nebo jestli jsou pohliníkovaný, jestli je to možný, já fakt nevím. Já jsem to neskoumal, jsem to nekousal, ani nic takového. Takže trubky tam máme. A teď potřebuji dodělat to všechno, aby auto už konečně bylo připravené. Ono má ku podivu, už tady stojí rok, a ono má ještě pořád technickou, jsem zjistil. Až někdy do ledna nebo do února má technickou. A druhý důvod, proč potřebuji, aby to auto vypadlo, tak je, že já mám na spodní zahradě tu káru druhou, tu nebržděnou s tou vysokou plachtou, dvoumetrovou. Je to 3metrová kára s 2 metry vysokou plachtou. Já občas bych s ní jako vyjel, ale já nemůžu, protože tohle je jediný průjezd tam, kde stojí ta felda. Já bych s tím jedině musel takhle vůbec nějak záhadně celou zahradu a tam s tím strašným, tím strašným krpálem to rvát nahoru. Což by asi šlo teoreticky, ale zatím jsem ji tak moc nepotřeboval, abych tohle udělal. Takže teď dělám zadní brzdy, skládám zadní brzdy, potřebuji tam fuknout bubny. No samozřejmě, jak je to dlouho rozebraný, tak to celý orezlo úplně krásně, buben vyrez a vůbec ty náboje a je to hnus fialovej, teď napadal bordel, samozřejmě jak se kolem seká tráva, tak tam nalítala tráva do těch ložisek, co jsem měl takhle vyndaný ty bubny tam, tady pod stolem, humus, kentus prostě, takže je to zábavička, ale včera ty trubky jsem dělal asi 4 nebo 5 hodin,
Strašně jsem mu to nadával, hrozně jsem se u toho spotil, přestože nebylo úplně extra vedro, válel jsem se tam pod tím autem úplně jak bezdomovec a to je cvičeníčko prostě. A teď pochopitelně ještě jak vyndáváte tu starou trubku, tak ulámete všechny ty držáky. Tam prostě byl asi jeden, jinak všechny ty držáky, kde držejí ty dvě trubky, tak to všechno ulámete, to prostě nejde. To, když se snažíte sebe víc šroubováčkem, cvak, cvak, nic, prostě to se uláme se to. Takže potom tu trubku úplně jak trapáci ještě vážete ochňapátorama. Kdo by nevěděl ještě z mých videí, co je to ochňapátor, tak je to zdrhovací páska. Někdo tomu říká zipáska a takové kraviny, ne, je to ochňapátor. A takže to zvochňapíte celý, u každého toho držáčku to musíte zvochňapit, pak to ostřiháte štípačkama, aby se tam netrčelo. Je to biznis. A hlavně u toho motoru to tam navohybat, tam to fakt protahujete mezi přední nápravou a kastlí. Tam je takhle místečka, tak úplně ani se tam nedostanete, ruku tam nestrčíte, nic tam, ani to druhý tam nestrčíte, nic tam nestrčíte prostě. Takže, ale mám to. Je to zázrak, ale mám to. A každopádně nás ještě čeká složení těch zadních brzd a já to pak musím ovzdušnit, takže potřebuji nějakou šlapku sehnat. Potřebuji nějakou lacinou, dobrou šlapku, aby dbala mých pokynů a to ovzdušňování bylo jaksi příjemné. Když nevím, jestli jdu spojit slova jako ovzdušňování a příjemné, tak aby to bylo minimálně nepříjemné. Takže šikovnou šlapku scháním. Hlavně, aby byla levná. Tak a bude rozlišená brzdy, ale ne dneska, protože dneska, jak jsem řekl, už je skoro 8 a já tady kecám už 4 hodiny, asi nebo jak dlouho, takže už se to hodně chýlí k té 8 hodině. A já jdu teda, teď ještě si ukážeme ty brzdy, blabla, a já pak složím ty bubny dneska a pak bych ještě rád zamatal ty vorezliny, já jsem to dneska zapatlal akorát na té červené feldě, myslím. Taky ohnívá, každá felda ohnívá, když ji zrovna nemáte v garáži, jako už 15 let. Takže já jsem to omatlal tím antikorozním hum přípravkem a teď to zapatlám ještě polyuretanem, ten se zdá jako ideální a půjdu domů, ne? Přece protože už je 8 hodin a já na mě čekají kluci na Discordu, já musím tak něco zapařit občas, no. No, minule jsme hráli PUBG do 5:30 do rána, to se to pak stávalo, já jsem pak jako spánek natáhnul aspoň do 6, ale teda do 6, do 10 nebo dokonce do 11, no stejně se mi stávalo hrozně blbě a takhle to nejde, to už prostě není jako ve 20, že paříte celou noc a potom teda jdu do práce. Tak, Felda, já tady mám bubny, ten jeden je pěkný, a ten druhý mi nějak vyrez. Úplně jako vyrezle, já jsem ho vybrousil aspoň takhle šmerglem. Tadyhle je jedno ložisko, druhý ložisko, ty jsou vlastně z druhé strany těch bubnů. Já tady mám ještě připravený napůl složený pakny, ty jsou na tu levou stranu. Pravá strana hýr, ta je složená. Nedával jsem tam žádné nové věci do toho, je to složený z těch původních věcí. Ty brzdy, takže pakny už ještě něco vydrží, oni už nemají jako extra matroše, ale ještě dobrý. A to naše občasní ježdění tady s touhletou feldou. Tak a takhle ten náboj, jo, hele, takhle to vypadá, takhle to orezlí hnusně. Jak to tady dlouho stálo venku, no. To jsem na druhé straně strašně ojezdil dráťákem, to je dřina, ale tady musím taky. No a pak vorezliny, to jsou takhle ty díry, já nevím, jestli to uvidíte. Tady jde ta díra do prahu vlastně. Z téhletý strany toho podběhu. Já to nebudu vařit. Já tu mám připravený hliníkový plíšky na to vystřižený a ty tam nalepím na ten polyuretan a přematlám to zase polyuretanem. A víc co řešit nebudu tohle. Příští rok, jak jsem říkal, někdy v lednu, myslím, to půjdem technickou, tak já asi tady na ty zadní lemy, které už taky nevypadají nic moc, zase nalepím asi nějaký ty kryty těch blatníků, těch lemů, akorát musím koupit nějaký jiný na ty hrůzy, co jsem koupil teď, na tu modrou, ta tady mimochodem taky ještě je, tu taky ještě nemám hotovou. A takže to musím přematlat
ty díry vevnitř, to tam fakt nechceme, no. To půjde všechna voda do prahu a schně to třikrát rychlejc. Takže, a tady na té druhé straně vlastně je to taky. Je tady je podobná díra. Jo, ta už je umatlaná základovkou ještě z minula a tam mám taky hliníkový plech a přelepím to plechem jenom hliníkovým. Já tady nemám svářečku, takže je to přematláme tak, kde jsem vloupal ještě práh dneska, protože tam už to bylo taky zvedlý, tak to zase je to tím antikorozní chemkou. Já to ještě přetřu to tím tmelem polyuretanovým, aby to nehnilo tak rychle a bode. A ten lemina tam taky mizerně, jo, ten už je upravovaný, už na minulou technickou. A více řešit nebudu. Takže já mám plastový lemy, tam nalepíme, ale až na tu technickou, teď to ještě může jezdit. Jinak auto. Jo, takhle mi vorezli přední kotouče. Jak to tady? Jo, takhle jsou vyměněny vlastně přední trubky, přední hadice, v zadní hadice jsem neměnil a ty jsem se vyprdnul, já jsem je totiž neměl a už jsem nechtěl čekat na to, abych je teď objednával. Jsem to včera složil a hele, a sociál retardovaný. No, tak jdi do řiti, když ti vadím. No, takže bubny asi taky vojedem šmrdl, teda kotouše taky vojedem šmrdlem, aby to nesežralo destičky, tohle je fakt hnus a než to budeme skládat. Já ani nevím, jestli někdo z vás vlastně viděl to video, když jsem tohle auto dělal, ale to už je pěkně dlouho. To tady stojí asi fakt rok, nebo jak dlouho. Takže páně, tady předek je hotovej. Dokonce jsem minule i nalil, ještě než jsem s tím skončil, tak jsem nalil i volej do té převodovky. Akorát tadyhle nemáme řemen, to musíme ještě nandat. Tadyhle jsou holí řemenice. Dneska jsem z toho vyndal baterku, pak jsem zhruba zjistil, že v tom zůstala připojená baterka, takže ta byla samozřejmě jako KO. Ta měla asi 3,5 V, tak ji teď zkouším oživit v garáži, jestli to jako dá. Když to nedá, já tam hodím jinou, já tu nějaký mám zásoby baterky. Takže no, co se na tomhle autě dělalo, kdo nevěděl. Každopádně měnili jsme. Čau salám. Každopádně se tady měnila spojková sada komplet. Rozvody jsem vlastně nedělal. Pumpu jsem vlastně taky neměnil, ale měl jsem ji samozřejmě vyndanou, tu pumpu. A dělal se nějaký silent blok, ale já už nevím který, jestli jsem měnil tenhle silent blok na pumpě, nebo ten druhý silent blok na převodovce. Nevím. Jít punťané. Tady hrozně překážíš, punťane. Ale myslím si, že jsem přelisovával tenhle ten silent blok na vodní pumpě, proto jsem ji vyndával, že si pamatuju, že jsem ji sundával. Protože tady není místo, takže abyste sundali přední pumpu, tak ten motor musíte svěsit dolů, kde ho naklonit, případně ho ještě šoupnout. Já to měl jako poměrně jednoduchý, protože jsem měl vyndanou převodovku kvůli té spojkové sadě. Ale jinak dělat pumpu je za trest na Feldě. A rozvody vlastně taky, protože vám tady taky všechno vadí. Ale tady na té Feldě jsem rozvody nedělal. Mě čekají rozvody na mojí stříbrný Feldě. No. A ještě, co jsem taky našel dneska, tak tady mám utržený, to si pamatuju, já jsem si vzpomněl na to, když jsem to viděl, tak tady mám utržený kablík od startéru. Ten musím ještě, tam musím nalisovat konektor, abych ho tam nacvak, abych se pak nadělil, že mi netočí startér vůbec. No a to vše pro dnešek. Máme nová manžeta na řízení, že ta byla utržená. Na druhé straně ani nevím, ale viděl jsem, že na druhé straně je taky nová ta svěrka tamhle na ty gumy. Ta plastová originál, ty jsem kupoval, to si pamatuju. No jako to už taky hrůzostrašný, tyhle, to je jak by to stalo na vrakáči 20 let. No a tak. A tohle je vlastně pokračování, takže vás zdravit nebudu, řeknu, že jenom, že 16. srpna úterý, tady den další, přesně 8 hodin večer. Já jsem teď dodělal tu červenou feldu, na modrou ještě nemůžu, protože tam mi ještě zasychají tmely, kraviny, to budu dělat zítra nebo jindy. Ale teď
Teď. Mendík, tak. Teď si to ukážeme. Tak, vysavač. Po našem nejmilejším kolegovi a jeho přítelkyni jsem to auto hodinu uklízel. Nemám je rád. Humus, bordel, vylitý nějaký sladký pití, do toho přilepený humus, takže pod sedačkama plesnivý, jak to tam vylil mladej a tak dále. Já tady mám strašný bordel ještě na stole, to jsem ještě nestihl uklidit. Ale máme Feldu na kolečkách. Máme Feldu na kolečkách, já jsem tam na těch vysokých špalkách, tak abych to nemusel sundávat na zem, tak to mám ještě na trámech. No, že z toho zhopsnu z těch dvou trámů, na druhé straně je to stejný. Všechno máme, kola utažený, pokličky nacvakaný. Takhle máme jinou baterku, protože tam ta už se asi nezbudí. Volej v motoru už jsem měl, v převodovce taky, takže jsem nalil chladicí kapalinu. V mém případě jenom samotnou destilku, protože ještě tam nechci dávat nemrazku, protože nemrazka už nestojí 200 jako dřív. Takže auto budu ještě testovat. Já si ho teď vyndám nahoru a budu s ním teď jezdit. Každý den já teď jezdím tak maximálně po městě, takže když se něco posere, tak se nic neděje, zase tak hroznýho. Takže já to teď budu každý den používat, to auto, aby jsme ho přece jenom tady rok stálo, spousta věcí se na tom předělávala, včetně ty nové spojky a tak dále, nové pumpy. Takže uvidíme, jestli obstojí těch pár dní testování a potom tady už bude stát jako náhradní auto. Ale musí se nejdřív osvědčit. Hnusný plechy pod motor jsem taky našrouboval. Jo, tadyhle je vidět, tady jeden plech. Ze spoda je samozřejmě motor, kola jsou posraný, protože tady leželi na zemi. Já s tím autem ještě pak projedu myčkou, aby to nebyl takový humus. Až tady už nám rostou mechy a lišejníci. Ještě jsem zjistil, že tady na té straně jsou obě zástěrky, ale tady před ní někdo utrh zase. No, takže jinak snad máme hotovo. Brzdy jsem ovzdušnil, dneska tady byl kamarád. Vlastně je to brácha našeho nejoblíbenějšího kolegy, takže by se dalo říct náš druhý nejoblíbenější kolega. Ten se projevil jako velmi kvalitní a velmi levná šlapka, takže jsme to celý ovzdušnili. Já jsem nejdřív jsme otevřeli samozřejmě všechny ovzdušňováky, nalili kapalinu, nechali to protéct, aby tam bylo co nejméně bublin. Jak nám to začalo vytejkat z vzdušňováků, tak jsme to postupně pozavírali a pak jsme šli okolo a ve třech kolečkách s jednou mezerou jsme to ovzdušnili. Ta mezera se před posledním ovzdušňováním dělá kvůli napěněný kapalině, protože jak furt šlapete, i když šlapete pomalu, tak se to přece jenom trošku ještě napění. Tak v uvozovkách, takže třikrát jsme to obešli, máme to hotový, padly na to dvě pixely kapaliny. Ani nevím, kde jsou, ale taková ta běžná velikost, tak dvě pixely na to padly. Ale Felda žije. Já jsem chtěl ještě tyhle ty věci zapatlat nějakýma těma černýma věcma, ale já je teď nemám, takže auto může fungovat takhle a já to pak zapatlám. Stejně to budu dělat kvůli technický. Tady budu lepit ty plastové lemy, aby to nebylo takhle vošklivý na tu technickou. Oni jak tam dělají ty fotky, tak by se jim to nemuselo líbit chlapům, takže tam nalepím ten lém, aby tyhle tam vorezlý lemy nebyly vidět. A tak s tím dostříkám ty prahy na černo a bude. Tak jo, Feldu, já už jsem startoval, funguje normálně. Stále tady rok a skoro, nebo tak nějak. A chytla na otočení. Takže já s ní teď vyjedu. Zaparkuji tamhle zadáci a sem si postavím tu modrou. A je to tady úzký, ještě tak jako skoro pravý úhel, takže to bude zajímavý s tím vyjet.
Tak, takže auto na místě a já jdu uklízet ten bordel a jdu domů. Už konečně. Musím uklidit. Jdu za děs, všechno vytahaný. A hodin máme. Skoro 8:30. A tady naše princezny na koníkách se pořád kolotočujou. Čau, tady plantážník. Přišla mi nějaká chemka na auta, nejenom teda na auta, já jsem si k tomu překoupil ještě nějaký další věci, takže se na to podíváme. Taky jenom... Tak, nebudem se nějak zdržovat, já jsem si tady koupil filtrační misky, hrozně se mi to líbilo, je to umyvatelný, je to plastový, ty sítka, prodávají to ve třech různých hrubostech těch sítek, tak kde to je popsaný. Tady je to 190 mikronů, druhý 130 mikronů a třetí je 90 mikronů, jo. Ono, i když se do toho podíváte, tak ta hustota, ono na té kameře to možná tak úplně vidět není, ale vokem jakoby poznáte, že jedno sítko je řidší, jedno je hustší. Hrozně hezká věc, konečně něco na filtraci. Traktur na tu se pojáme potom. Tady jsem si koupil zase jeden můj klasický polyuretan, který používám. Bohužel neměli černou, takže jsem musel být na šedivej. Oni to mají jak hezky zabalený všechno. Tady je autosíl, to je vlastně tmel na spáry na autě. Potom jsem si objednal tohle, což je klasický boďák na spodky aut, ale ten přestříkatelný, jo? Ten, co se dá nastříkat i na zvenku na blatníky a tak, takže on zaschne, on nemaže už potom jako klasický nástřik na spodky. Přelakovávat ho nemusíte, ale on už nemaže potom, tak jako ty klasický asfalťáky. Jo, to je na tu modrou nabouranou. To jsem objednal dvakrát, tady ještě druhej. Potom jsem tam potkal takovou hezkou zajímavou věc. Co tak nám kousek dál. Jo. No, kvůli těm obrázkům jsem to nekoupil, ale tady píšou pohárek na barvu svíčkem 1250 ml. Za mě sympatický, když něco natíráte štětkou, ale i válečkem, protože tady barva, tady hned je plocha, o kterou si otřete váleček nebo štětku a tady máte odkládací prostor na váleček nebo na štětku. Pak to můžete takhle zavřít a pokračovat druhý den. Super. No a nakonec jsem koupil náš oblíbený tlumex. Ani to nebudu rozbalovat. Tohle je tlumek speciál, ten s tím hliníkem, jo? S nějaký hliník to obsahuje, nevím, já jsem tenhle ten hliníkáč ještě nikdy nepoužíval, takže si ho pak ukážeme, až ho budu matlat zase na tu modrou nabouranou feldu. A samozřejmě to použijem i na další jiný. To je čistě na spodky, to je asfalťák, takže já s tím budu matlat asi Prahy z vnitřní strany nebo ze spodní strany a blatníky zevnitř, ty podběhy a tak, ukážeme si, jak ten nátěr pak vypadá v pixle i zaschle, jak se s tím dělá, si řekneme a tak dále. Tak to poslední, co nás tady čeká, je traktura. Takže faktura, celý to stalo 1571 korun, což ano, není hezký, ale tady máme cenovky, ten pohárek na barvu s kulatým víčkem 88 korun, ten autosíl 182, tlumex 2 kila, tenhle ten s hliníkem 400, sítka stály po 42 korunách, spraytek antigravel, jo, černá přelakovatelná, tak to stojí 432 korun, dva kusy samozřejmě, myslím, jo. Jeden stojí 357 bez daně. 432. Ne, dva stojí 357 bez daně. 432 zdaní. PU tmel, to je ten polyuretan 181, jo, takže rozdíl mezi body autosíl a tím polyuretanem je 1 koruna. No a to je vše, 162 poštovní 1571 korun. Je to objednaný u Barvy Laky u Pepánka. Jo, jsou to sympatiáci, oni něco neměli, tak mi psali mail, pak mi volali, takže jsme se domluvili, že se to vymění, jako třeba neměli tenhle ten černý polyuretan a říkali, že asi jen tak nebude, že nějaký výpadek ve výrobě. Takže
Takže tak, hned jsme se domluvili, za co to vyměnit, řekl jsem, že teda šedej, a oni to ještě ten den poslali. Takže barvy laky u Pepánka za mě super. Teď přijíždí Felda, našeho druhého nejoblíbenějšího kolegy, která má roztržený vlnovec. A tahle modrá je hotová, tu jsme dneska dodělali, ta dneska odjíždí. A náš závodák, hele. Dali, pojď, natoč nám ten závodák. My to chceme slyšet všichni. Mimochodem v tomhle stavu s tím ještě asi týden jezdil, jo? A za ten týden ho myslím dvakrát chytli policajti. Čau, bácho, že ti to chybí, že už tímhle nemůžeš jezdit takhle, viď? Ani ne. Podívej, jak je to pěkný, ty vole. No tak jo. Tam to má v originále dva vlnovce na těch svodech, nebo na tom prvním dílu, tak ne na svodech, ale na prvním dílu vejfuku. Je v originále myslím dva vlnovce a potom v české replice tady od Tyla už je jenom jeden naštěstí. Takže nás čeká předat tohle Lambda, tady to povolit na svodech, ovšem otázka, jestli to půjde, stejně tak, jestli půjde povolit Lambda a pak to tady přivařit. Pátek 23. září, skoro 6 hodin, já se omlouvám, jsem takový rozcuchaný a válem se celý den pod autem. My jsme dneska konečně dodělali tu modrou, toho kombíka, nabouranýho. Já vám to ještě natočím, ono už to zase odjela s tím náš druhý nejoblíbenější kolega. Chvilku potom, co přivez tu svoji červenou, to uvidíte. Za chviličku jeho červená bez vejfuku. A modrou jsme dodělali, tam se nastříkali ty boky, ty plastové kryty těch blatníků a nebo lemů, a to vám ještě natočím. Teď tady dělám tu jeho červenou bezvýfukovku, na konec konců ta červená, ta skončí zase asi u nás, tamhleta, protože náš druhý nejvlivnější kolega si koupil jiný auto, ale o tom jsem vám asi už říkal. Jeho jiný auto uvidíte a auto za flašku vína. Tak jo, takže si podíváme teď na tuhle Feldu. Tak, 1.6 Feldonaut, takhle dopad vejfuk. On zrovna začal prdět ten vejfuk v době, kdy jsme tady měli velký festival a nebyl často udělat. Takže on s tím jezdil tak dlouho, dokud to úplně takhle neupadlo. No, mezi tím ho chytli policajti párkrát a tak, takže super to bylo. Ale je čas to udělat, takže se na to maká. Já už, ten vejfuk už je koupený několik týdnů, protože už to prdělo fakt dlouho a akorát, že se to nejvíc protrhlo během toho festiáku, což jsme nemohli řešit. Tak já, mně se povedlo bez jakýhokoliv úrazu tady nebo újmy na šroubech a podobně odšroubovat ten první díl od těch svodů, což někdy bývá problém, bývá to dost zarezlý. Tady taky trochu bylo, ale nacákal jsem to VDčkem. Povolujete, utahujete, až se vám to povede vyšroubovat. Tak kde jsou ty matky z toho? Matky chtivej, jo, takže já je tam dám zpátky, ono jim nic není. Tady je ten nový díl od Tyla, dokonce se mi povedl i Lambda sondu vyšroubovat, což taky bývá někdy problém. Tak ta už je přendaná. Tohle je ten Tylovej fuk, který, jak jsem říkal, že by potřebuje dovařit. Jo, a tady to už jsem vám asi točil. Jak jsem to tady musel brousit, tak pitome, to už je to dlouho, no. Tohle auto už je tady dlouho, protože na to nebyl čas, jo, a takhle je ta dírka nedovařená, takhle pod tou kapkou. Nevím, jestli to uvidíte, ale je tam prostě díra. Tak, ten tam napácháme, takhle už jsem to odříz, ještě zevně z toho potřebuji vytrhnout takhle tu trubku, tu druhou, protože tam už je jenom, no to už je jenom kousek trubky, asi centimetr a půl dlouhej, dlouhá část, tak to z toho potřebuji vytrhnout, nechci to k tomu vařit.
Akorát je to částečně ještě dovařený, ten kroužek toho, ty roury. Takhle to jsem z toho uříz. Já snad tam ten kroužek půjde vytrhnout, abych to mohl zavařit a tak, jinak ještě chvilku pojezdí, než dodělá to svoje nový auto za flašku vína a pak to skončí asi tady. A když ne, tak to skončí u nich stejně, bude prodávat se určitě nebude Felda. Takž Feldy se prostě neprodávají. Tak, tady důkaz místo slibů, že je to 1.6, která jezdí dobře a má věru podivný zvuk na volnoběh. Ještě jsem chtěl říct jednu věc, nějaký čůně, co to dělalo, tak tady je daný blbej vejfuk, ten středovej. Tak je ten středový díl vejfuku, tenhle je sem daný z 1.3, jo? Protože tohle je tloušťka roury 1.6 a tamhle je navařená slabší a ten středový fuk je prostě z 1.3, což znamená, že ten motor je přidušený. To znamená, že by to mohlo ztrácet nějak lehce výkon, samozřejmě ne nějak dramaticky, ale ta 1.3, to tady nemá co dělat. Protože hned za tím tlumičem už zase pokračuje 1.6 vejfuk tlustší. Ten rozdíl mezi tím průměrem 1.3 a 1.6 je jako velmi znatelný, nevím jestli na tom videu, ale takhle napřímo to je vidět docela dobře. Tak. Jinak Felda je tak přiměřeně ohnilá, hlavně ze spoda, ono to takhle jako zvenku není zase tolik vidět. Má tam nějaký už koroze na podlaze a samozřejmě prahy, takový ty klasiky jako konce prahu a to, ale ona ještě vypadá celkem rozumně. Konců tady je to vidět, že jo, na těch lemech a tak. No, je to prostě klasika, Felda. Navíc to má hodně utahaný zadní pružiny, tam bych chtěl dát nový. Ty jsou hodně unavený, ale co, je to zase Felda s koulí. Tadyhle krásná rukavička navlečená, kouli. S krásně vyšisovaným lakem. Ale bude to zase funkční kus, tak já jdu pokračovat.